té polové roce je důležitý, že si každý potřebuje to všichni to říct, ale pojďme, prosím, se věnovat. Určitě už to dávno všichni dovnitř. Tak panelisté, prosím, zaujměte svá místa. Rozloučíme se s panem profesorem Šarapatko a s panem Dolejským, protože musí se přesunout na jinou, na jiné místo, takže děkujeme v každém případě. Ano, ano, děkujeme za účast. A pozvu Vladimíra Manu na místo pana Dolejského, než tak můžete směřovat dotazy v plénu, kde máme Vítka Hrouška a Jiřího Krista, pojďte k nám, ať na vás vidíme dobře. Tak ještě chvilku počkáme. Takže vstoupíme do té druhé části, která, jak tady kolegové ze stuže mě upozorňuje, že by se měli před 7 hodinou končit. Takže máme docela relativně dost času, nicméně kdyby někdo z vás měl pocit, že chce pustit nějakou revizi toho, co se pouštělo předtím, je to samozřejmě možné, takže určitě i tímto směrem, ale byl bych velmi rád, kdybyste se věnovali těm otázkám, které jsme se pokusili tady definovat, protože podstatou této diskuze je to, že bychom se, nebo určitě víme, jaké jsou následky, nebo víme, jak by se to asi mělo chovat, co je potřeba pro půdu udělat a jak by jsme se v ní měli v té krajině chovat. Ale chtěl bych, abychom se věnovali těm otázkám, které jsou ve vztahu k těm limitům demokracie, jak vy to vnímáte, a v tom by měly směřovat ty dotazy. A prosil bych, jestli by se každý vždycky představil a řekl, na kterého panelistu konkrétně má dotaz. Takže prosím pána zprostřed. Můžete klidně zůstat asi na místě, protože my slyšíme, tady nejsme ve velkém auditoriu. Já se poprosím, abych mohl mluvit k ostatním. OK. Prosím vás, zapomnělo se na jednu věc, že tato republika v roce 18 vznikla na jiném základě, než to, co se tady udělalo po roce 89. Tato republika vznikala s třemi základními zákony. Agrární reforma, inventarizace majetku a jeho zdanění a nostrifikace firem. Každý, kdo tu hospodaří, tady musí platit daně. Po roce 89 nastal opak. My jsme se pořád nedopracovali k tomu, co je ve třetí sloce hymny rakouský, a to, čeho nabyl občan Pilný, voják, zbraní zastávej. Já mám tady doklady o tom, jak mě na pole vnikli Čezáci, já jsem se bránil a nebylo mě to vůbec nic platné, šel jsem i do parlamentu. Okolo mýho pole byla státní a městská půda olezlitá. Prostě člověk, který vlastní pozemky, a já jsem vlastník pozemku, jsem ve svazu vlastníků pozemku a trošku jsem zemědělec. Jmenuji se Hubínka. Za svoje postupy, co mám vůči ministerstvu zemědělství, tak jsem postupně trestaný tím, že já hospodařím na 0,0 nic, tak já jsem měl letos 4 kontroly, jak hnojím, jak opracovávám půdu, jaký mám rozměry půdy, a vždycky mě trošku skřípli. A teďka prostě řekli, a nedostaneš nic, žádný dotace. To je stav současný, ale ten současný stav se z ničeho vyvinul. Vyvinul se z práce ministerstva zemědělství. Mně je strašně líto, že tady není zástupce ministerstva zemědělství, protože to byli pracovníci ministerstva zemědělství, kteří srazili půdu na to ubohý minimum, prosadili prodávání státní půdy za korunu, až 6 korun, a odvozeně od toho i šly nájmy, neboli pachtovny. Ty šly samozřejmě jako 4% z hodnoty, čili zase nic.
Až teď, když se objevilo pár firem, které skupují půdu, tak se trošinku ten trh rovná a pak tady slyším omezit vlastnictví půdy. No, prosím vás, to bych si ale vůbec nepřál omezit vlastnictví půdy. Naopak, kdyby konečně vyšel nějaký předpis, který by řekl, hospodaříte na cizí půdě, ukažte, jak s ní hospodaříte. A tam je ten problém. Ty velký podniky, který dostávají ty veliký dotace, malý zemědělec dostane 5000 hektarů a ten velký a největší dostane klidně až 25. Z různých fondíčků se to takhle seskoumá a na hektar to je nesouměřitelný. A ten malej nemůže si o nic říct. Vezměte si, jaký je systém dotací třeba na citlivé plodiny. Já jsem říkal panu Jurečkovi, že bych ho necitlivě rád udeřil za ty citlivé plodiny, protože mezi citlivé plodiny patří řepa, ne cukrová, ale lihová, řepka, ne olejná, ale benzínová nebo naftová, brambory škropový a nebo lihový, to jsou citlivé plodiny. A kde je dotace na raný brambory a kde je dotace na konzumní brambory? Kde je dotace na to, co bychom potřebovali a kam jdou dotace dneska směřovaný od ministerstva zemědělství? Pochopitelně, že když moje jméno někde tam zmíníte, tak se hodně šeredně na vás podívají. Teď, prosím vás, Klaus a Zeman, myslím pana moderátora, ty to nezavinili. Ty zavinili degradaci celého našeho státu. Tam je ten problém. To jsou viníci za všechno. Jejich strany vládu. Do dneška se to střídalo. Předseda vlády, buď ODS nebo sociální demokrat. Čili můžeme to udělat součet a sečíst. Tenhle těch posledních 30 let, tady jsou dva viníci, ODS a sociální demokracie. Bez diskuse. Příčiny změny krajiny. Já jsem z města, kde za první republiky agrárníci založili Ústav pro výzkum půd, Chrudim. My jsme jako děti se chodili dívat na, do zemědělské školy v rámci exkurzí na mapy půd. Mapy půd už byly dávno hotové. Vědělo se, jak se má. Hospodáři věděli, jak má dělat. Ale když hospodáři na cizím, výsledek je jasný. Mimochodem, byl jsem v té Andaluzii, je trojí Andaluzie, jestli vám můžu informovat. Je suchá Andaluzie, bílá Andaluzie, zelená Andaluzie. Zelená Andaluzie, to slyšíte už to v názvu, to je nádherný kraj. Bílá Andaluzie, no tak, nic moc, bílý domečky, to je bílá. A v suchý Andaluzii, od Granady na jih, tak to je opravdu hrůza a tam se točí filmy z amerických pouští. El Desierto. Z Mexika. Co? Jmenuje se to El Desierto u Hergalu. Tak prosím vás, já jako turista jsem se neptal, jak se to... Já to jenom doplňuju. Ale díval jsem se, jak to tam vypadá a je to hrůza. Je to hrůza. Tam už ani kaktusy nerostou. Tam na tyhle to jenom bych poprosil, jestli byste směřoval nějakou otázku. Moment, já bych vám radši vyvrátil to, co, s čím absolutně nesouhlasím, a to je, v čem je ta závada. My tady taháme kočku za ocas a dostaneme škrábanec, protože neřeší se příčina, řeší se následek. O tom celou dobu mluvím. Co můžeme se přehrapovat v hlíně, když nebude upravený? Podívejte se, Baťa zvítězil ve světě tím, že měl pořádnou organizaci a pořádně promyšlený systém ekonomických hodnot a ekonomického zhodnocení. To je ten problém. My to tady furt máme proklamace a za nima se dělá něco jiného. A zas proklamace a zas něco jiného. To je kočourko, to není řízení státu. Já jsem vám říkal, mám to milý hospodářství, 4 kontroly, to nemají co na práci. Já jsem 30 let byl kontrolorem a kdybych přišel s něčím takovým, jako ke mně přišli, prolhaným, oni koukají na zahradu a říkají mě, to vám nemůžeme dát do dotované plochy, ještě používají sami takový zkratky do SAPSu a nevím do čeho. Prosím vás, oni jsou tak blbí, že nepoznají ovocný strom volkokrasnýho. Ptá se mě, co to tady je? A říkám, prosím vás, to je řada lísek. Vidíte ty jehněly? Ne, nepochopím. Takže
To jsou kontroloři ze ZIFu. Idiotskou metodiku vymyslí na ministerstvu zemědělství a pošlou ještě horší pitomce na kontroly. Představte si, že to je takovýhle plácek, menší, no to je, kde mám to svažitý, kde to mám švelema porámovaný a oni mě začnou vyčítat, že tam mám nebezpečný, že tam nedodržuju DZS na 100 čtverečních metrech, kde se sotva stěnou otočí. A já jsem tam tu hornici sám svýma rukama vypěstoval, nebo vlastně vytvořil, vyrobil z hlíny z cihelny. Můžete se přijet podívat, pode mnou je ještě zářez do krajiny, jak tam byla těžená hlína, jíl na cihlu. Já jsem z jílu na cihli udělal hornici, úrodnou. A oni tyhle ty pitomci mě tam přijdou a budou mě tam poučovat, co mám a nemám dělat. To je neštěstí. To je neštěstí. A mají ruce metodiky a ona mě napíše do protokolu, že jsem tam měl nechat strniště. Prosím vás, na zahrádce zeleninu, jak se... Já myslím, že váš příklad je zcela ilustrující tomu, o čem jsme tady celou dobu hovořili. Jestli můžu, já jsem si udělal pár poznámek, abych to posunul dále. Já bych poprosil o jedno, aby tady z toho setkání přišlo něco, nějaký poput na ministerstvo zemědělství, aby si opláchli hlavy a začali myslet. Protože to, co dneska provádí a to, co předvádí, to je ubohost. Dneska jsem se dozvěděl před pár dny, že už je návrh na nařízení, aby ty výherní firmy od Forbesu a od různých těch, aby byly nostrifikovány. No to je obrovský objev. To si vezměte od roku 1919 do roku 2000. Pomalu 19, po 100 letech se přišlo na to, že by se měly tady vyprodukované peníze zdanit. A navíc ještě tam bylo, že musí i vedoucí představitelé těch podniků mít tady v Čechách zase bydliště a zase být zdaněný. A inventarizace velký. Máme, lidi mají problémy, že jsou nějaký velký majetky. Prosím, tak ať si udělá ta inventarizace a po inventarizaci zdanění toho majetku, tak jak to pan Rašín vymyslel. Je pravda, že pan Rašín za to dal svůj život. Ale je to cesta a když mě pak řeknou mudrcové na ministerstvu zemědělství, že to není možný z důvodu Evropské unie, tady je pán Brusel přijíždějící, zeptejte se, jestli to je možný nebo není, zařídit nostrifikaci. Dobře, těch otázek bylo hodně, bychom se posunuli. Já jenom k tomu řeknu ze svého úhlu pohledu, že tady padlo několik jako jaksi věcí. Na začátku samozřejmě je těžko vratná situace pachatele, jsme definovali v té otázce, že rozhodnutí o kontinuitě právního řádu po první republice prostě padlo rozhodnutí, že ta diskontinuita by porušila nějaký právní řády a bylo rozhodnuto, že se bude transformovat socialistické právo. S tím bohužel zápasíme do dnešní doby, a i územní plány a všechny tyhle věci, které vlastně dneska se snažíme, komora architektů a všichni pomazané hlavy se zápasí s tím, aby vlastně se to změnilo do nějaké podoby, která byla za první republiky, i když samozřejmě nebylo to dokonalý, to určitě ne, ale bylo to hodně, hodně jednoduchý. Takže za to děkuju, za tuhle poznámku, že ta diskontinuita, že ta kontinuita bohužel nenastala, a všechny ty body, o kterých jsem mluvil, o agrární reformě, inventarizaci pozemků a nostrifikaci firem, dokonce mě asi nikdo nemůže podezřívat za to, že bych byl na levé straně, neboť někteří členové rodiny se na tomhle přímo podíleli kdysi, ale to je jeden model. To určitě nenastalo, to se nezmění, prostě musíme zápasit dál s tou transformací socialistického práva a bohužel jsme, když budu hodně velký optimista, tak nějakých 70%. To, co jste řekl, ten příklad toho, že ČES vám atakoval vlastně, nebo bez toho, aniž by se vás ptal, vstoupil na váš půdu, to s tím vlastně souvisí, protože vlastně ty státní podniky
právě se chovají tak, že vlastně mají tu mentální v úzovkách neustálou nadvládu, protože de facto jsou součástí právě toho územně plánovacího procesu a my vlastně musíme akceptovat všechny jejich trasy, všechny jejich stavby a tak dále, podléhají vlastně speciálním zákonům, které vlastně jsou implementovány do těch stavebních zákonů a jejich navazujících. Takže to je samozřejmě dobrý příklad toho, že je to jedna z příčin, nebo respektive možná důsledků vývoje vlastně právního systému v této společnosti a i jeho mentálního vývoje. Co se týče nesouhlasu omezení vlastnictví, vy jste zároveň vlastně říkal, že v podstatě byste to chtěl vlastně omezit, když jste to neřekl přímo, ale zároveň to vlastně nechcete. Je potřeba definovat, co se tím míní. Míní se to omezení tím, aby vlastně byla jaksi homogenita té hranice, že svoboda končí tam, kde začíná svoboda toho druhého. To tady bohužel v tomto státě ve všech případech zatím nenastalo a souvisí to s tím, o čem jsem hovořil předtím. Takže to bych asi řekl za sebe. Jestli k tomu má někdo další, já bych možná teď, protože tady bylo víc kritik otázek, jestli byste se k tomu jenom krátce vyjádřili, myslím, že třeba hlediska té vztahu Evropská unie a naši politici, nebo náš právní řád, tak jestli prosím tady Oca, jestli by k tomu něco řekl, jestli někdo ještě jiný k tomu má. To je na strašně dlouhý povídání. Já zkusím jenom, nechám se to úplně nakonec tu story o té půdní směrnici, protože ta je ilustrativní, ta ukazuje vlastně, kde je problém. Ale teďka bych řekl jenom tolik, že podle mého názoru to evropské právo je přesně takové, jaké si ho vytvoří prostě soubor příslušných ministrů z jednotlivých členských zemí. Já si myslím, že ty stále přetrvává jako ten pocit, jakože tam někdo jako se hluboce zamyslí a začne potom z nějakého piedestálu něco diktovat tomu zbytku světa, ale tak to není. Všechny ty dotace, všechno to, co je třeba v zemědělské politice, vzniká tak, že se připraví v komisi návrh, který je většinou o dva řády lepší, než to, co z toho nakonec vzejde, a pak se to prostě předhodí ministrům zemědělství a jejich teda týmům odborným a tak dále, který to prostě prodiskutovávají, vyžadujou si, vyměňujou si tu takovej ústupek, tu takovou změnu, tu takové zmínění, tu takové zlevnění a tak dále. A nakonec jako ta předsednická země se snaží zuby nechty spolu teda s tím příslušným jaksi direktorátem z toho slepit něco, co ještě aspoň trochu dává smysl. Já to jako záměrně přeháním, ale je to skutečně tak. Já jsem navrhoval a tím skončím, aby někdo jednou zadal diplomovou práci, vybral si jakýkoliv sektor, třeba zemědělství nebo ochranu půd, a nechal zpracovat srovnání původních návrhů komise, tak jak byly vypracovány, s tím, co nakonec bylo schváleno v Radě, co odhlasovali ministři jednotlivých členských zemí. Aby bylo jasný, co teda chce komise a kde je pes zakopaný a co teda chtějí ty jednotlivé země, jakým způsobem vlastně ten návrh potom nějakým způsobem upraví, zvágní a tak dále. A ty motivace jsou nejrůznější, nejsou vždycky špatné, ale ty situace nejsou stejné v těch členských zemích a mají proto své důvody. Čili já si myslím, že ta Evropa bude vždycky vypadat tak, jak se prostě budou chovat její jednotlivé složky a jestli jsou schopni najít nějaký rozumný jako řešení a přijmout prostě něco a říkám, nechám si, než budeme spát jako tu pohádku o té půdní směrnici, vy pochopíte, jako v čem je pes zakopaný. Tam šlo o malý auta, jako, jenom abyste věděli, jak moc se jednalo o půdu. Jo. Takže tady ještě kolega. Prosím vás jenom momentík. Třetí stupeň, co s tím udělala ta národní legislativa? Jo, to jsem samozřejmě zapomněl dodat, tomu se říká gold plating, že něco se nám schválí. Ale máme evropské pravidlo, to je pravda, které říká, že členské země mají právo některé předpisy zpřísnit podle svých podmínek a oni to většinou dělají tak, že tam narvou kdeco, co mají zájem lokálně a pak řeknou, že to přikázal Brusel. To máte pravdu. To je ta třetí fáze, kdy je to otočený z hůru nohama. A to je naše situace. Takže, pane, dávám slovo tady kolegovi. Já jsem Tomáš Rejc ze spolku Ekodomov. My teda v podstatě, tak co tady bylo zmíněno, tu práci s těma dětmi už jsme začali dělat. My jako 12 let se řešíme právě problematiku péče o půdu, kompostování a pochopili jsme, že jsme 12 lety, že ta mašinka nemá tu lokomotivu, což jsme dělali, se tam prostě totálně chybí. A ty 12 let to je furt stejný, to se nezměnilo.
Takže i tam to auditorium dneska prostě odpovídá, co je stejný jako před 12 let, ty zemědělci chybějí. Takže to je to samé. Nicméně my jsme začali s těma dětma pracovat, takže založili jsme lesní školku první v České republice, tady máme nějaké stovky školek po České republice, děláme jako výchovy ve školách, takže to vidí pozitivně, jo? My se jako posouváme nějakým směrem. Nicméně začali jsme taky si, začal jsem si už opisovat s ministrem zemědělství, protože právě některé ty věci mi tady chybí a to jsou ty otázky, na které se tady chtěl zeptat, protože třeba my jsme pana ministra žádali, děláme každoročně soutěž mi s kompost a pan ministr nám opakovaně píše, že kompostování, jak si to není téma. No tak máme, že jo, řešíme tady, 10 let se řeší, 12 let se řeší bioodpady, máme 1 000 000 tun bioodpadu na končí na skládkách, vlastně každoročně a my neviděl si nějak mnohem nevědět zájem. No. Dobře, takže a naštěstí teda se povedlo to, že už výzkumný ústav Federace ochrany půd zabudoval do zprávy právě o stavu zemědělství, že je problém a že nějakých 40 miliard ročně přichází, ztrácíme, což je výborný, mám už jako kvantifikovaný, takže už se můžeme ptát, a to je to, co si myslíme ty děti, aby se jako ptali, kdo za to může, kdo nese tu odpovědnost, pánové, kdo nese tu odpovědnost, kdo to zaplatí? My daní poplatníci, z naší daní jdou dotace, jdou dotace na to zemědělství, který způsobuje ročně 10 miliard ztráty. 12% všech vodních toků jsou znečištění na 4 až 5 stupňů, ten nejhorší stupň znečištění. 12% máte vodních toků znečištění tím nejhorším způsobem, to je zemědělství. A kdo to zaplatí? Kdo ty ztráty zaplatí? Takže to jsou ty otázky, které bychom měli položit a které by měly zaznít a na které bychom měli dostat odpověď. A pokud to bude jasně definovaný, kdo to platí, tak to, pak to začne pánové fungovat, protože v tom případě, když tady je odpovědnost, a to je ta demokracie, to není o svobodě, to je o odpovědnosti. To se tady někde ještě neřeklo, to teď někde zapomínáme. Demokracie není o žádné svobodě, to je o odpovědnosti. A tu odpovědnost musíme mít i za své rozhodnutí, i za to, co děláme. A my, pokud ve všech ostatních segmentech je normální, že pokud něco zvořete, dostanete pokutu. Zaplatíte to ze svého zemědělství? No, když se neurodilo, oni dostanou dotaci. Že jo, pan Babiš si zažádá prostě a dostane další peníze, protože bylo sucho. Tak jako, kde to jsme? Pane, kde to jsme? To je Kocourkov. To není to normálně, protože a pokud prostě nezačne platit, že když něco zvoře, i ten zemědělec porovnitím, tak má jaksi na to nes nějakou zodpovědnost. Pronajme si půdu, tak ji má vrátit ve stavu, jakým si ji pronajal. A to, o tom to celý je, a má se to odpovědnost. To je moje otázka, kdo za to teda ponese tu odpovědnost? Má někdo k tomu tady? Možná konkrétní příklad na ten kompost, jestli můžu, jo. Ať nenasazujeme pořád vysoko na vládu a na Brusel, ale jo, takže systémem podpor operačního programu životního prostředí se u nás v regionu postavila veliká kompostárna, kam teď obce vozí, i malé obce z venkova, venkovští lidi strkají zelený odpad do hnědých popelnic, přijede veliký modrý auto a odveze to 15 km a tam z toho dělají průmyslový kompost. Používali ho dlouho na zahlazování škod na skládkách, teď jim to vyhláška zakázala, takže řeší, co s tím, a nabídli to zemědělcům. Nás jako masku použili jako prostředníka a my jsme oslovili ty naše členy, velké zemědělské firmy, jestli by nechtěli odebírat ten kompost a používat ho na svých plochách. Nebráním v tom žádná vyhláška, ten kompost má atest, oni ho můžou přivést, naložit a rozmetat po poli. Jeden do jednoho, všichni ti ředitelé, to nejsou sedláci, to jsou ředitelé, manažeři velkých firem, řekli, to je neekonomické. Je daleko výhodnější ty živiny rozvést po tom poli v koncentrovaném stavu průmyslového hnojiva. Ty odpovědnosti, že jo? Protože pokud na to odpovědne, tak to platí. No a teď ale vydáme se jakou cestou, jako vydat ještě jednu vyhlášku, která jim předepíše biologický obsah humusu, no ano, prostě musíme apelovat na jejich odpovědnost, ale já... No, prostě já jenom říkám, že takový je stav, kdy dva dobré záměry se nejsou schopné potkat, protože to tam má, klempíruje na korunách. Jenom dovolte z pohledu mikrobiologa, on má pravdu. On má pravdu, protože tím, když aplikuje kompost, tak část těch živin mu sežerou před očima mikroby. A
A naše komora zemědělská nerozlišuje mezi úrodou a úrodností. Zemědělci jsou u nás používaní jako beranidlo. Přitom Václav Cílek říká, že jich je mezi 2 a 3%, což je méně než vězní v České republice. A přesně se uskutečňuje obrovský, kolosální biznis. Každý atom dusíku, který je, kilo dusíku stojí zhruba 1 euro, tak si to spočítejte, přináší na celospolečenské škoda, který platíme my všichni, na tom, co jste vyjmenoval, přináší zhruba 1 až 3x větší náklady, které musíme zaplatit. Na tom, co jsem tady demonstroval, zhutněle podorníčí, které neochlazuje dále krajinu. A takhle ošetřovaná půda žádá další a další chemii, další pesticidy. Před 30. října byla tady konference o vodní nádrži Švihov a úrovni pesticidů v nich, které nezadržitelně stoupají. A tam řekl docent Siák a docent Pokorný z Univerzity Jana Evangelisty Pokorného, z Ústí nad Labem, že zemědělec dostává průměrně dotace kolem 5 až 10 000, ale že krajina na mimoprodukčních funkcích dává po hektaru 37,9 milionů korun ročně. Znamená to, že ten, kdo by chtěl hospodařit tak, jak hospodaří, s chemií v zádech, by měl celospolečensky platit 1 000 až 4 000 korun do státní kasy na uhrazení těchto škod. Je to možné. Z hektaru sám by dostal, sám by vydělal korunu a na tu korunu by musel platit tady tuto část. Toto přináší potenciální přirozená vegetace v podobě lesa. Produkuje kyslík, produkuje vodu, ochlazuje krajinu a je základem pro biodiverzitu. To nejde, tohle to nejde. Tady je spousta lidí, kteří jsou živi za těmi zemědělci, kteří distribuují tu chemii, jsou manažeři těch firm a tak dále, a tak dále. Tohle to nelze vysvětlit. Ještě bych poprosil Lancovníka a Víte, kdo už je chtěl k tomu říct a pak další. Já se pokusím. Vlastně takhle, já myslím, to úplně jednoznačně, občanský a tak obchodní zákony v minulosti říkali jednoznačně, že objektivní škody hradí poškozený. Tudíž někdo vám udělá škodu po technologii, vy ji nesete. Ale pozor, tato škoda zvyšuje hrubý domácí produkt a tím pádem statistický blahobyt. Jo? Takže dokud tady budeme otročit a tajit se tady hrubý domácího produktu, tak se dále ještě ekologický katastrofa nedostaneme, protože to nebude trvat. Možná bych řekl, to tomu ještě asi dvě další věci. Ne, moment, teďka si můžu poprosit pan Miko. Jestli můžu, já budu velmi rychlý, ale v podstatě to je téměř to též. Podle mě ten princip spočívá v ekonomickém systému a v tom, čemu se říká tragédie obecní pastviny. Ten problém je ten, že ten benefit je personalizován a ty náklady nese společnost. A prostě to je vytvořeno přesně tím, jaký máme ekonomický systém. A není to reálně očekávatelné, že někdo bude tu odpovědnost nést tím způsobem, že to bude platit, protože to prostě obrátí na ruby vůbec ekonomiku. V podstatě by zemědělství, tak jak dneska je, bylo totálně celkově ztrátové a nikdo by to nedělal. Čili jako to chce nastavit ten ekonomický systém jinak, aby to bylo možné zrealizovat. Můžeme si o tom potom něco říct, já nechci, abych tady strávil moc času, jenom jsem chtěl říct jednu věc, že v té zemědělské politice bylo mnoho velmi dobrých návrhů typu, že by se platilo nikoliv za postupy nebo za agrotechniky, ale že by se platilo za výsledek. To znamená, že bychom platili, když ten zemědělec bude mít určitý stav té půdy. Ale tady máme velký dluh, páni pedobiologové a pedologové, tady my nejsme schopni pro všechny typy půd ve všech podmínkách a ve všech systémech hospodaření zadefinovat, jak tento efekt měřit, aby to bylo kontrolovatelné. Tohle to řeší většina politik, že my nejsme schopni v podstatě být určitý podmínky, který pak přijde někdo a změří a řekne, dobře, ty to děláš dobře, dostaneš ty peníze, protože ty efekty jsou dlouhodobý. To znamená, když ten zemědělec to bude dělat 10 let správně, tak mu tam třeba naroste ta organika o 0,1–0,2%, ale rok od roku není možný jakoby objektivně změřit,
jestli ten efekt skutečně nastává, nebo jestli to je jenom výkyv momentální v tu chvíli, kdy se měří. A tím pádem to, ta výplata za ten efekt by byla spožděná. My se tam neumíme dostat prostě a je třeba najít ten způsob. A to je jako hodně do výzkumu a tadyhle do našich řád, jo, ale je to veliký problém. Ještě tady Vítek. Jo. No, vždycky jsou dvě cesty. Vždycky jedna lokálně, jedna globálně, že jo, ta politická široká, jak se mu bavíme. Ano, HDP bychom mohli časem se přetransformovat nějakou tu ekologickou stopu, kde budou ty externality zahrnutý, toho se možná nedožijeme, možná dožijeme. A druhá věc je, co můžeme dělat reálně v konkrétní situaci. Máme BPJčka, že jo, všichni je známe, málo kde využíváme na svých pozemcích, když třeba chceme sadit strom nebo udržovat. A to je taky náš evropský fenomén, vyvážíme ho taky do zahraničí. Teďka se dělá revize. Teď by zrovna mohli ty velkozemědělci pěkně vidět, jestli se ty BPIčka mění se, jak jim ubývá ta půda. Takže to je ten prvek. Druhá věc je vlastník. Je opravdu ještě většina té půdy je v cizích rukách a vlastník mlčí. Tam proto jsem aplikoval to vzdělání. Na venkově ty vlastníci opravdu do dneška mají strach tého zemědělského družstva, když to řeknu pomoravsky, z tého zemědělského družstva. Oni to furt berou, že tam nějaký hospodář, který jim postraší, tak si tu půjdu ven. A to je takové hloupé zaklínadlo, které do dneška působí. A právě bohužel je málo ty varianta, že právě řekne třeba ta obec, tak my si ji vezmeme. Nebo je tady ten druhý malozemědělec. A to je právě musel by tady být. A někde už vznikají mediátoři těch obcí, kteří opravdu toto budou udělat. U nás se to třeba povedlo v naší obci Tvarožná Lhota tak, že jsme našli, že ten zemědělec hospodaří na 15 hektarech obecní půdy. On to věděl, my to nevěděli, protože jsme neměli tu že, takovou starost. A tak jenom díky tomu nám podepsal pozemkové úpravy. A mohli jsme do pozemkových úprav a mohli jsme řadu těchto věcí řešit. Jedna z věcí, která se dá řešit rok od roku, je třeba přesně ten erozní sliv. Ten se krásně dá počítat. Na to jsou krásné metody, které vymysleli borci. Jo? Tady to se dá počítat. Jo? A teď je otázka, jak v těch lokálních ekonomikách to nastartovat. A je pár příkladů, kde to jde. A je to těžké, ale je potřeba se spojit. Občanské sdružení, obec, případně další, kdo to chtějí dělat. Globálně to bude pomalu. Jenom, že výzkumní ostat na Hradci ochrany půdy měl příručky, už druhou příručku, kde teda má pro malý zemědělce metodu, jakým způsobem teda ochránit ty pozemky, aby před když pachtuje půdu, aby se mu vrátila v podobným stavu. Takže jako ty nástroje už dneska existují. To určitě pravda a samozřejmě spějeme k tomu jakoby postupně, protože ta společnost se transformuje. Já jsem chtěl tamhle kolega se hlásí už delší dobu, tak prosím. Dobrý den, já jsem Petr Hanák a jsem členem předsednictva Svazu vlastníků půdy a předseda Sdružení pro ochranu půdy. A jsem zároveň majitel půdy. V roce 2006 jsem vzal všechny své úspory, začal jsem kupovat zemědělskou půdu. Dneska i s přáteli vlastníme vlastně poměrně hodně. Chtěl bych reagovat tady na to, jak několikrát zaznělo, kdo zaplatí ty škody. Tak na jednu stranu to platíme my jako daňoví poplatníci a na druhou stranu to platíme my jako majitelé půdy. Protože celý ten systém těch různých kontrol a regulací a podobně je směřován k tomu, že pro státní aparát je tím partnerem ten hospodařící zemědělec. Tady máme nefunkční soudní systém. Tady v této zemi se našlo pouze několik málo lidí, kteří byli ochotni se soudit o degradaci půdy. Byla to obec Němčovice u Plzně a je to pan Šalaster někde od Nového Jičína. Obec Němčovice, na tu si zaklekli na ministerstvu zemědělství, agrární komora a ministerstvo zemědělství a tlačili k tomu smíru, jenom aby nebyl precedenční rozsudek u nejvyššího soudu, který by odsoudil toho zemědělce, že opakovaně tu půdu degradoval. Tady ze státních peněz je placen systém erozních událostí, kde k dnešnímu dni je 400 nebo 500 nahlášených erozních událostí. Zákon říká, že v případě, že VUMOP, který tento systém provozuje, nahlásí a doporučí ministrovi zemědělství zpřísnění hospodaření na tom konkrétním pozemku, tak minister zemědělství to může jedním podpisem pera schválit. Za cca 4 roky, kdy tento systém běží, to minister zemědělství neudělal ani jednou. Metodice provozování systému erozních událostí
je napsáno, že by se mělo snažit vždycky najít nějaké smírné řešení s hospodařícím zemědělcem. Ale nikdy není státním aparátem kontaktován ten, komu byla způsobena ta škoda. Ta škoda není působena nějaké abstraktní společnosti. Ta škoda je způsobena tomu konkrétnímu vlastníkovi půdy, případně té obci, kam se nalije to bahno z těch polí. Každá tahle ta erozní rýha, kterou jste tady ukázali, ta má svého původce. A ten původce má jméno, adresu a dostává z našich daní dotace. Já se domnívám, že není potřeba tady omezovat vlastnická práva. Naopak je potřeba vlastnická práva posílit. A jestliže jako majitel půdy dostanu vyrozumění od státního úřadu, že na mém pozemku je nějaká erozní událost, tak já si toho svého nájemce srovnám. Ale to by tady také muselo fungovat za A vůbec jako jednoduchá změna metodiky, aby ten majitel, který bohužel, je to prostě, tak tam spěje společnost, žijeme víc ve věstech, majitel to neví. Ale v okamžiku, kdy dostane jednoduchou informaci od ministerstva nebo VUMOPu, tak on už si na toho svého zemědělce došlápne. My v téhle věci děláme hodně, že prostě tlačíme na ty zemědělce, aby se k té půdě, kterou máme jako vlastníci, chovali dobře. Já jsem vám chtěl položit otázku, jestli víte, kolik těch erozních událostí bylo rozhodnuto. Odpověděl jsem si sám, je to prostě nula. Tady za desítky milionů korun z našich daní byl postavený systém, který funguje akorát na webu, ale nikdy nebyl dotažený do toho logického závěru, aby prostě dostali přes prsty ti, kteří to způsobili. A to jsou ti zemědělci. Já to a možná bych měl jako otázku, když se tady bavíme o kvalitě půdy a krajiny, kdo z vás podporuje takzvaná biopaliva, takzvaný bioetanol, biodiesel, spalování biomasy? Kdo z vás to podporuje? Já to jenom doplním, ten pan Šolastr sice vyhrál soud, ale žádný náhrady se nedočkal. Lečkovice u Opavy. Kdybyste se chtěli podívat, je to vlastník, který přestal hospodařit a bojoval s jezedákama, který mu tam věčně splavovali jeho pozemek. No, soud vyhrál, ale žádná náhrada nenastala. Já děkuju za ty otázky, které ilustrují víceméně ten smysl, proč tady se jakoby sedíme. Ještě bych jakoby doplnil tady kolegu předtím, že vlastně ta odpovědnost je v té první otázce a ta nesměřovala, nebo respektive takhle, to omezení vlastnictví, protože vy jste třeba začali, teď když budu mířit na vás, že chcete vlastnit půdu a máte nějaký ty, ale teď se děje v tuto chvíli, a vy to asi víte líp než my, že se kumuluje daleko větší množství vlastnictví půdy, kterou ale už nebudou na nich jenom hospodařit jako na půdě, kterou mají propůjčenou, ale budou jí vlastnit obrovský fondy, který investiční, který dneska to skupují ve velkým. A ta Andaluzie je vlastně ukázkou toho, a my jsme tam hovořili s lidmi, kteří se tím touhle problematikou zabývají, touhle krizí, která tam je, že právě je tam ta situace, že to vlastně už třeba norský fondy, nemyslím ty, který zabije kulturu, ale třeba Švédové nebo Němci, obrovský nadnárodní společnosti vlastně obrovský lokality v Evropě, zejména ty, které produkují obrovské množství kvalitní potravy nebo jiných produktů, a ty si je oplotějí dokonce, takže vůbec tam nemůžete ani vystoupit z auta prakticky v některých místech. Jo. Takže toto dneska hrozí a tam směřovaly ty naše otázky, která je daleko dál. Samozřejmě ta dnešní současnost ukazuje na to, co se může stát, ale dáma mám slovo. Ale víte co? Já mý přátelé vlastníme přes 4000 hektarů půdy. No, české fyzické osoby. Ale já si několik slov. Před zhruba 15 lety tady stát prodal za hubičku 750 tisíc hektarů půdy. Pak, když jste nebyl místní velký zemědělec, tak nikdo z nás si na tu půdu nemohl šáhnout. Ti lidé to zprivatizovali 2, 3, 4 koruny za metr. Já dneska kupuju půdu za 20. Do 6. Do 6 korun. Dostali na to
30leté bezúročné splátkové kalendáře. Aby to bylo v souladu bezúročné. Aby to bylo v souladu s evropským právem v té době, tak stát na tu půdu měl co by věcné břemeno. Časově neomezené předkupní právo. To předkupní právo bylo před 3 lety v tichosti bez náhrady zrušeno. Nemluvte mi o koncentraci vlastnictví zemědělské půdy v této zemi. Zajďte do pohraničí a uvidíte údolí až k obzoru, které typicky patří synovi nějakého komunisty, který to tam v 50. letech rozkulačoval a dostal skrze ten zákon možnost privatizovat. Pakliže se dneska rozhodne nějaký velký zemědělec, například pan Babiš, prodat svůj podnik, tak prodá naráz obhospodařovanou půdu s dlouhodobými nájmy na 200 000 hektarů zemědělské půdy. V této zemi jsou 3,3 milionu hektarů zemědělské půdy. Tady k té koncentraci došlo za zavřenými dveřmi a veřejnost toho byla vyloučena. To, že dnes se o tu půdu zvedá zájem a ti majitelé ví, že už nejsou rukojmí těch zemědělců, kteří dostanou jednou za rok 500 korun za nájemné a 15 těchto nájemní smlouvy, jak se s nima nikdo nebudovali. To pouze vzbuzuje nervozitu těch zemědělců, těch bývalých komunistů z těch JZD, kteří by samozřejmě rádi viděli ty majitele na kolenou, měli dlouhé nájemní smlouvy za nula a plundrovali to stejným způsobem, jako to plundrovali od těch 50. let. To je důvodem, proč tady sedíme. Víceméně my tohle víme. Dokonce je to tak, že kdysi, nevím, vaši starší to asi znají, ale kdysi existovalo takzvané Sdružení jednotlivých zemědělských družstev, což byla vlastně instituce, která dělala právní poradenství předsedům jednotlivých zemědělských družstev. To existuje. Seděl ve Washingtonově ulici. Tam sedělo 5 právníků. A ty radili vlastně to, o čem vy teďka vyprávíte. Proto vlastně došlo k tomu, že vznikly tyhle akciové společnosti z těch JZD. A dneska vlastně už je ten stav, o kterém tady ty otázky mluví na konci. Ta čtvrtá otázka. Že dneska už ty jejich děti jsou ve věku, že už nechtějí se o to starat a tyhle předsedové jednotlivých zemědělských družstev to prodávají en bloc. A dochází tím pádem k té kumulaci, o který vy mluvíte, to jste jmenoval pana ministra financí. Ale ta otázka, která tady je, je ještě dál. A proto mluvíme o tom omezení vlastnictví. Protože může nastat situace, že ty děti toho Babiše budou, on bude ve věku našich otců. A bude mít možnost to prodat komukoliv a práskne to jakýkoliv firmě, včetně Číny, Ruska, kohokoliv. Nikdo se to ani nedozví. A může to změnit zásadním způsobem, bez ohledu na obyvatele této kotliny. Změnit totálně ty 3 pilíře udržitelnosti, které s ekologií nemají vůbec nic společného. Je to otázka politická, technologická a bude mít to dopady na kulturní věc. A to se stalo už v té Andaluzii například. Ale tu půdu nikdo neodveze. Jestliže tento stát řekne, že jeden pozemkový blok nemůže mít více než 20 hektarů a mezi každým... A o tom je ta naše diskuze právě, o tom je ta diskuze. Ale jako to... Další otázku, pardon, tady madam. Já jenom, že musím za chvíli odjet. Já jsem, jmenuji se Polášková a jsem v předsednictvu služeb. Čili patřím k organizátorům té besedy a protože... pan doktor Dlouhý a ostatní jsou hodně zaneprázdnění, tak bych byla dost nerada, kdyby tahle beseda vyšuměla, že si tady hezky popovídáme a ponadáváme. My jako stůž vydáváme stanoviska. Do těch stanovisek se píšou tady tyhle ty připomínky a posíláme je ministrům, zejména třeba ministru zemědělství, který tady není. Takže pokud máte kdokoliv z vás věcnou připomínku, návrh, stížnost, prosím vás, pošlete to na předsednictvo služe, my z toho uděláme stanovisko, aby z téhle besedy vzniklo aspoň něco konkrétního, oni nám odpoví samozřejmě kulantně a všelijak,
ale aby z toho bylo aspoň něco, aby to bylo v nějakých materiálech, aby to bylo někde, abychom si tady jen tak pěkně pod večer nepovídali. Jste hodná, já jsem to chtěl říct na konci, ale samozřejmě děkuju. Tady kolega se hlásil. Já se jmenuji Emanuel Svoboda a od roku 2000 do roku 2015 jsem byl členem ekologické komise ČSSD. A v roce 2004 tam vznikla taková situace, že dovozy potravin nám tady utlumily zemědělskou výrobu. Takže 1 000 000 hektarů, zhruba třetina zemědělské půdy, by zůstala neobhospodařována. Jo? Takže 2004 pan Petržílek v Lidovém domě si udělali takový nějaký sezení a na tu ekologickou komisi přišli s návrhem, že by se měla teda pěstovat ta řepka na ten bioetanol, na ten metylester a kukuřice na bioplyn. Jo? Na těch, na to jsou dotace, na to je všechno. Na těchto plochách právě je ta největší eroze. Jo? Ještě se to dotuje, protože šla cena ropy dolů, tak se to ještě dotuje ze státního rozpočtu, takže my všichni na tu erozi prakticky platíme, aby ta eroze byla. Jo? A já jsem třeba navrhoval, aby se teda na těch plochách pěstovala vůjtěžka, víceletá pícnina, která má až 3 metry kořeny, že jo? Je to motýlokvětá rostlina, která si bere dusík z atmosféry a zvýšil se počet krav v České republice, který je teďka 0,3 na hektar a za komunistů to byla jedna kráva zhruba na hektar. Jo? To je ta organická hmota, která tam chybí. Ne, nelze, protože jsme v Evropské unii, jo, a Evropská unie na to hovězí maso by nebyla spotřeba, jo, a Evropská unie nedovolí ani mlíko, ani maso na ten trh. Takže se udělalo tenhle ten program. Takže druhý návrh. Udělejte teda tu vojtěžku a házejte to do těch bioplynek, tu vojtěžku, jo, nemusí se vorat, nemusí se hnojit, jo, ušetří se. Nelze. Je to málo biomasy, ta kukuřice má víc biomasy, jo? Je to lepší. Jo? Takže takhle, teďka třetí problém. Teďka tím, že, jak říká pán, se udělala krusta, takže se nedoplňují podzemní prameny. Teďka máte řadu vesnic, řadu měst, které jsou zásobeny podzemní vodou. Ta podzemní voda rok od roku klesá, klesá, teďka právě přišli, aby se to spoplatnilo. Kdyby se pěstovala, jak jsem já navrhoval, ta vodtěžka, tak by se zasakovala ta voda a nemuselo k tomuhle tomu dojít. No proto jsem vystoupil v roce 2015. Ještě, já jsem v roce 2015 bylo prodloužení i těch biopaliv a i kukuřice. Napsal jsem ještě předtím na předsednictvo vlády, že je tohle to hloupost, že je to neekonomický všechno, že to degraduje životní prostředí. Paní Kárníková mi odpověděla, Anna Kárníková z předsednice vlády, že je to všechno v pořádku, eroze je v rámci normy, jo, že je všechno v pořádku. Má někdo k tomu? Já jsem chtěl už reagovat na pana Hanáka, vlastně já bych to začal odmotávat do té řepky, on to je dobrý příklad. To není jenom hloupost ekonomická, ale i energetická, protože na výrobu jedné tuny toho oleje my vydáme jednu tunu ropy ve formě nafty nebo zemního plynu na hnojiva, takže to ROI, ta energetická návratnost této činnosti je nula, nebo jedna teda, je to jedna k jedné. A ty ekologické škody anebo chybějící bonusy jsou navíc, to už jenom zhoršuje ten stav. Takže od tohle toho by se to mohlo odmotávat a proč odmotávat? Když se zeptáte zemědělce, jestli nemůže udělat nějaké liniové prvky na zadržování eroze nebo vody v krajině, řekne, nemám půdu. Já jsem úplně na hraně, ani metr ze závodu, ani halíř ze mzdy. A na to je argument, tak kdyby se nepěstovali biopaliva, nebo zůstaňme jenom u řepky, ať tu kukuřici dáme bokem, tak máme 300 000 hektarů jako nějakého fondu protierozních opatření a to je luxusně dost na to, aby zhruba 2% orné půdy se vlastně opatřili tím systémem nějakých zasakovacích prvků.
zadržujících vodu a automaticky snižujících i erozi. Čili ten problém by se mohl odmotávat od jakési bruselské směrnice, která předepisuje přidávání bio složky do paliv, ať už je to etanol nebo metylester. Už dlouho se mluví o tom, že paliva první generace se nebudou přidávat, že počkáme na paliva druhé generace, ale mezi tím nastávají obrovské škody. To sucho loňským roku nemuselo být takové, kdyby jsme prostě neměli tak vysoký podíl těchto neužitečných plodin. Já jsem nemohl najít jako vhodnější výraz, ale olejná řepka je neužitečná plodina, která prostě víc škodí, než prospívá. A je to 10% orné půdy a to je fond, s kterým by se prostě dalo pracovat. Potom už je to záležitost, bohužel zase nařízení a předpisu, jestli chceme zůstat v tom systému dotací. Nedostane dotaci nikdo, kdo pracuje na půdním bloku. Já jsem kdysi navrhoval 10 hektarů, ale taky by to mělo být podle sklonitosti a podle tvaru toho bloku, čili odstupňovat na neorat víc než 7% ornou půdu. Tam, kde je to nad 7%, mít třeba tu vojtěžku, ale ten návrh s tou vojtěžkou naráží na to, že už teď máme hodně mlíka a padají jeho ceny, tak dělejte toho ještě víc a už prostě se to vůbec nebude rentovat. Čili není to tak jednoduché do toho jakoby šáhnout. Čili nešel bych nějakýma velkýma opatřeníma začít od pár procent. A jsou příklady zemědělců, pan Šašek u Litoměřic, tuším 2000 hektarů farma nebo podnik, a ten prostě udělal 7 km liniových prvků a 4 vodní nádrže, z kterých zavlažuje vlastní sady. A já jsem se o řečnickou otázku ptal, jestli tohle to, co 15 let dělá a udělal, jestli přivedlo jeho podnik Cugrund. A on se zasmál a říká, to víte, že ne. Já prosperuju, já jsem měl i loni velkou úrodu jablek, protože to zavlažuju z vlastní nádrže. Ti ostatní, kteří se takhle nechovají, jsou Cugrund. Ano, další dotaz ještě. Nemám já bych to mělo připomnout pár věcí. První je z roku 89 a Československo, protože nás našeho klimatického pásma jsme si dostačili asi na 110%. Přitom český země na tom byl víc než Slovensko, ještě když Slovensko to nebylo jako jo. Poté nastala transformace, v podstatě drastická destrukce zemědělství, s tím, že velkovýroba je špatná a tak dále. Výsledek je ten, že po necelých 30 letech, která nevěstka, která je spodobná zhruba jako tehdy, tak toto kolik zadního zprávy na začátku, a zemědělství je bojilo z opalu přežití, ale hodně dlouho. No, pak byla druhá etapa, to byla příprava vstupu do Evropského unie, tak kolega už trošku našlo. Nevím, jak byly vyjednány podmínky, protože když jsme dělali hlavnou diskuzi na téma podmínek vstupu, a psal jsem, že zemědělství jsou vyjednány katastrofálně, to ještě znamená tak a všechno. Tak jsem byl okřikován z mnoha stran, že šíří poplašné strany a podobné věci, to bylo ještě to slušnější. Jako. A říkalo se, že hod, musíme za každou cenu do Evropské unie vstoupit, tak to do ní vstoupili etapou za každou cenu. Podmínky zemědělství a dopravy byly stále katastrofální. V průmyslu to neplatí, ale v tom zemědělství a dopravě, ano. A kromě toho tam dala naše dostala biopalivy, a to jak teda biopalivem z kukuřice, naše nejrůznější podiny, tak s bionaftou, řepky, která je naše druhá nejrůznější podina. Takže významně si stimulujeme erozi půdy za dotace vlastní Evropou unijní, když to řeknu stručně. To není to zdaleka to nejhorší. Evropská unie ve velkým dováží bio, olej z palmy, olejné, co by bylo paliváno především na dopravních prostředků a ty miliony rozsahy plesané tam teda, jako jo. Což dokud tady s tím nezůstane, tak se zopet na mě, ale pak je škodná, nemám tomu, co je říct, jo. Protože ono jako, ta klimatická postupuje strašně rychle, to je 15, to je to se četlo na 2040, jako jo, už jsme to měli, pardon, už to bylo nedělá, jo. Takže a na to, co vypadá tak, na revitalizaci vodních toků bylo vyčleněno 28 miliard korun. V zápěti jsme se dozvěděli 22 miliard korun na stavbu nových přehrad, to je na jejich devastaci. Jo, někteří ochránci právě spočítali, že okno druhů šlo v minulých letech o 15,2 miliardy korun. Ale pozor, čistotně šlo na akci, které nijak nesouvisuje s ochranou druhů. Je tu jedna věc, která se ignoruje. My jsme přijali v roce 92 se zákonem přírodní krajiny velice pozitivní ustanovení ochrana a tvorba území systému ekologické stability krajiny. Jak se to naplňuje? Na vodních tocích, když to udělá povodeň,
tak se to znamená následně upraví a dá se to protivodní opatření, když se samé ohledně povodního zhorší. O pokračující výstavě zapojení zemí už nemluvím jako. Na zemědělské půdě, dejme oni, tu a tam se něco málo udělá, to když je osvícený buď starosta nebo zemědělec, ale jenom občas, jako když chodím krajinou jako turista, tak to prakticky neposledně, dokonce ani tam, kde se to skutečně dělalo, je velice nějaký problém to určit. No a pokud je bolest, no tak tam jsou taky podivné věci, ale to bych teď nechal, aby jsme to nepříštili. Já jenom si k tomu můžeme krátkou poznámku, chtěl jste nám tím říct v té první části, že naši socialističtí předchůdci hospodařili tak dobře, že byli na 110% soběstační a převzali to pak dále, takže ty v té druhé etapě jsou právě ti, o kterých tady mluvil pan Hanák, který vlastně privatizovali to, co už nerozkradli předtím, jo. Takže, takže omlouvám se, to bych už další dobu. Ale, takže... A ten hlavní pokus je teda v živočišné výrobě, ty rostliny stojí zhruba... Myslím, že základ je v tom, že jsme tady 40 let neospořili demokraticky a ty následky se snažíme odstraňovat dodnes. A ty následky nejsou jenom ekologický, ale jsou především jakoby demokratický a mentální. Protože samozřejmě ten vztah v té půdě, jak tady říkal kolega Miko, se ztratil. Jen dvě poznámky. Jedna, tady se pořád vrací do téma biopaliv. A bych se nyní podíval ze dvou různých stran. Za prvé se často tady například soustavně mluví o tom, že to tedy ten evropský program, evropská legislativa, která požaduje využívání biopaliv. Ale Laco už jen mluvil o tom, jak vzniká evropská legislativa. A dlužno poznamenat, že ve chvíli, kdy se ten program prodlužoval do roku 20, tak Česká republika byla jeden z posledních, asi tuším, 6 zemí, které nekompromisně odmítaly jakékoliv omezení podpory biopaliv na evropské úrovni a požadovali, aby ten program zůstal tak, jak byl předtím nastaven. To není projekt Evropské unie, to projekt členských států, kde mu Česká republika nějak přispívá. To je jedna poznámka. Druhá poznámka je biomasa a biomasa. Jeden z největších problémů naší krajiny, o které tady zatím nebyla řeč, je to, že my krajinu velice polarizujeme. Máme na jedné straně části krajiny, kde velmi intenzivně hospodaříme. Vymlátíme z té krajiny všechno, co jde, využíváme půdu do mrtě. Na druhou stranu, jeden z velkých problémů naší krajiny je, že velké části venkova opouštíme, nezarůstají a mizí biologická diverzita i život osídlení z naší krajiny proto, že zarůstají louky, zarůstají pastviny, křovinami, přestáváme v krajině hospodařit. Přestáváme proto, že prostě zemědělství už dneska vypadá jinak, než vypadalo před 80 lety. A už nikdy takhle vypadat nebude. A pokud se chceme dívat po řešení, která by hospodaření do krajiny vrátila, tak jedním z přístupů může být skutečně podpora místního využívání biomasy. My tu trávu z těch luk už asi nikdy nebudeme krmit zvířatům, který někdo v každém statku vlastnil ovci a tu vyhnal na tu stráň za vesnicí. Ale možná by se ta tráva z té stráně dala používat do bioplynové stanice, místo toho, aby se do ní cpala ta kukuřice, tak by se do ní dala cpát ta tráva z té louky, která v tuhle chvíli už několik desítek let mizí. Mizí pod olšemi nebo pod křovinami a nikdo o ní nemá zájem. Jeden z největších problémů naší krajiny je, že tady není poptávka po biomase. My nevyužíváme biomasu, která ta krajině vyrůstá a proto mizí příroda, která tu byla součástí našich životů desítky, stovky, tisíce let. Já teď to doplním, kde jsem z té oblasti. My máme nejkrásnější louky, nejen ve střední Evropě, ale i na světě s největší biodiverzitou, jmenuje se Čartorie. Tam, říkám, Lobas ve biosférické rezervace, věci o tom mluvili dlouze. Co jenom chci říct, člověk dovede udělat opravdu krajinu dlouhodobě udržitelnou s vyšší druhou diverzitou, než je les. Má více účelů. Umíme to, historicky to umíme, ty louky jsou příkladem, všichni se tam zajdete. Ale je důležitý říct B k tomuhle tomu, jaký je zarůstání a zarůstání. Bohužel naše krajina, jako každý jiný krajiny, když je úplně oholená,
Tak už tam nerostou samozřejmě ty krásné druhy, ty se vyvíjí v poměrně složitých situacích, někdo by o tom dovedl mluvit víc, ale nastupují invazní druhy. A to je velký problém naší krajiny, když začne zarůstat invazními druhy, s kterými my si nevíme rady, a začne navíc ničit ty invazní druhy rostlin od bylin až po velký strom, jako jsou pajasany a třeba i lovaniaka, tak ty pak dokonce ničí i ty přírodní ekosystémy. A tam jsou další ty hektary, o kterých tady mluvil třeba Jiří, který by se dali využít, přesně tyhle ty hektary ruderálních plot, které jsou přímo ohrožením pro přírodní ekosystémy a nikdo je nevyužívá. Takže tyhle by se dali... Bohužel ta dotace dopadla na invazní druhy, jak dopadla na další konkrétní věc. On to Vítek Hrdoušek řekl, je zarůstání a zarůstání. U nás na Tišnovsku zarůstají krásnými křoviskami a nesouhlasil bych s tím, že klesá biodiverzita. Naopak. A je potřeba říct, že máme, co jsme chtěli, invazní druhy mají velmi složitou dynamiku v půdě, osidlují se svými mikroorganismy, řekl bych dravými mikroorganismy, ale ve výsledku navyšují bioakumulaci energie a pomáhají retenci a infiltraci vody. Nechce se to slyšet, ale přiznejme i tomuhle, když máme novou přírodu, přiznejme i invazním druhům jejich jakousi, já je nemám rád, ale přiznejme jim jejich strategii, jejich krásu, protože podívat se na to, jak klesá početnost biologického procesu denitrifikace pod falopí, pod křídlatkou, to je něco neuvěřitelného, jak tahle kytka si umí ochránit svoje nitráty. Děkuji. Já si dovolím jednu poznámku, jenom protože souvisí to s těmi biopalivy. Tady byla otázka, kdo to podporuje. Na takhle jednoduše položenou otázku jednoduchá odpověď je, že já to třeba nepodporuju. Ale to je velké zjednodušení právě s ohledem na to, co tady říkal Vojta Kutecký. Ale já chci říct jednu věc, protože to tady zaznělo a my jsme do značné míry, tady ty lidi, co nad tím přemýšleli, ale my jsme do značné míry toho příčinou, prosím vás, za to, jako by jsme neměli být k tomu slepí. Protože v těch klimatických diskusích, a zkuste se zamyslet, jak se ta diskuse vyvíjela, my jsme v podstatě hledali způsob, jak ty ekonomické ignoranty jakoby donutit, aby se chovali ekologicky. A vymysleli jsme právě tu otázku prostě jakoby monetizace ty ekologie. A že jsme v podstatě to vymysleli tak, že se ty věci začnou dít teprve, až to bude dobrý biznis. A i nastavili jsme to tak, že to je dobrý biznis. A teďka řveme jako nad těma špatnýma důsledkama tohohle modelu. Je to bohužel jako tak, jo? Je to prostě blbě nastavený a možná by to šlo nastavit jakoby líp. Ale první, kdo potom volal, byla ta stránka vlastně s prominutím, já to zobecňuji, těch ekologů, kteří říkali, že teda jako musíme to klima rychle řešit a že teda jiný systém nemáme, oni ničemu jinému než penězům nerozumí, tak to nastavíme tak, aby to bylo výhodné a oni to začnou dělat. Což se taky stalo, se všema důsledkama. Takže jako já, jak tady byla předtím ta otázka, kdo to zaplatí a tak dále, tak já jenom varuju před zjednodušenou ekonomizací těchto problémů, protože jsou mnohem složitější, než se jeví na první pohled. A ty ekonomické systémy, které se to snaží podchytit a tady internalizovat, externalizovat a tak dále, začínají existovat, ale je to sakramenský problém to udělat tak, aby to nemělo ty nechtěné, ty vlastně... paradoxní efekty, že my za peníze, které jakoby do toho vložíme, vlastně vytváříme spíš jako horší efekt, než ten lepší, přinejmenším v polovině případů. Tak děkuju, poslední otázka. Já bych tam možná jenom ještě jako doplnil, to týká se teda ty energie, máme tady 500 zemědělské vyplnené, 550 zemědělské vyplnené stanic, který spalují tu kukuřici, a v podstatě jako odpadáři se snaží, aby se tam dostali bioodpad třeba co se vybere od občanů, ale ten tam nechtějí. A proč?
Protože právě tady, jak říkal pan Miko, máme nastavený ekonomický systém, protože spolovat kuřici za to dostanou víc peněz. ERÚ dává lepší výkupní ceny za spolování kuřice, než když tam dáváte bioodpady, což je na to dost absurdní, ale je to tak. A tím pádem samozřejmě máme 550 bioodpadů stanic a nechtějí bioodpad. Byť by tím bioodpadem šel nahradit, ale spolu z nějaký části, tak jsou kuřice. A ty obce jsou na tom tak dneska, že ten bioodpad nemají kam dávat, protože oni radši kompostou vzal tu drávu, ale z těch popelnic jste dostali pryč, protože je to docela problém. Jako kompostovat, no to je, že to maso, jsou v tom zbytky a jídla, to se nesmí, co musí hygienizovat. Bioplinka by to schroupla z chutí, takže to zvládla, ale nemůže, protože je zemědělská. A ERÚ na to drží ruku palec, že to prostě dostanou lepší dotace. Takže a to tady fixujou ty zemědělci, že snaží se to udržet, aby to tak bylo. Takže potom samozřejmě si těžké něco měnit. Ale ta ekonomika by mohla zafungovat, kdyby jak si ty zemědělci měli stejnou cenu za bioodpad jako za, tak pak to funguje. Ale ta ekonomika tady nefunguje. Ta nefunguje právě ta ekonomika. Já než předám poslední slovo Lacovikovi, který k tomu se vyjádří, tak bych k tomu jenom poznamenal to, že ta síť, s kterou spolupracujeme ohledně Evropského okraje, se právě teďka při schvalování posledního CAPu, to znamená Common Agriculture Policy, snažila právě dostat některé věci z principu udržitelnosti krajiny jako takový do tohoto pilíře, který je vlastně dneska největším ekonomickým pilířem Evropské unie, protože má zdaleka nejvíc peněz, který distribuje, a od toho se taky odvíjí ta síla, bych řekl politická, která právě souvisí s tou udržitelností, ale to by vám o tom řekl Laco. Já než teda mu předám slovo, tak bych chtěl poděkovat všem panelistům a poprosím je každého o velmi krátkých pár vět, protože už jsme na hranici limitu časového, aby k tomu řekli a opravdu každý opravdu pět vět, jestli můžu poprosit Laco první. Já už jsem nechtěl nic říkat, já jsem vám slibil tu historku o ty půdní směrnici, tak já nechám všechny ostatní se vyjádří a na konci vám řeknu pohádku, koho to bude zajímat. Jak tady zazněly ty poslední dotazy, tak jsem si vzpomněl na ten bonmot, že každý dělá chyby, ale jenom pitomec v nich se trvává. Uvědomme si, že tady se za posledních 20 let změnilo strašně moc. My jsme byli konfrontováni s věcma, s kterými jsme neměli žádnou zkušenost. Bioplynové stanice a fotovoltaika a další věci, a ono by bylo div, kdyby jsme neudělali kiksy. Ale to, že na těch kiksech setrváváme, to mě překvapuje, tak moudrý národ. A jestli teda někdo zapíše ty věci, které tady zaznívaly a dojdou k nějakým uším, tak snad se něco pohne. Já teda polezu do zelí tady Vítkovi, že začnu s něčím optimistickým. Já, jak jste vycítili, tak brojím proti minerálním dusíku, protože podvádí půdu a žene kytky do chorobného růstu, protože příroda chce biomasu, aby kapitalizovala tady to bohatství dusíkové, se kterým velmi lacino dokáže ovládat půdu člověka a dokáže vydojit vlastně z mrtvé půdy něco neuvěřitelného. Já jsem pozitivní. My jsme na Moravě sužováni strašlivými suchy. A je krásně vidět u zemědělců, jak mezi ně chodím, odklon od tady tohoto agrochemického hospodaření, protože vidí u souseda, který trošku jinak hospodaří s organickou hmotou, že prostě, když je žízeň, tak nedáte člověku slanou vodu. Když je žízeň, a kytky mají žízeň, nedáte jí roztok s minerálními hnojivy. Takže to je pozitivum nakonec. No, to já bych... Ano, já říkám na závěr takový dvě věci, že peněz je dost, ale dobrých lidí je málo. Tak já doufám, že tady je dost dobrých lidí a líp využijeme ty peníze, kterých opravdu hodně, k dobrým věcem, protože my na venkově právě jsme schopni ještě s tím selským rozumem otočit každou i tu dotovanou korunu dvakrát, třikrát, když to často se říká, že ve městě nedovedou ani utratit pořádně, přeháním. A druhá věc, jsme, přestože si my jako lidi myslíme, že jsme poměrně silný, tak ten ekosystém přírody je trochu silnější. Tady to zaznělo, ještě i ty invazní druhy. Takže i přesto, že když my budeme dělat furt něco špatně,
tak ta přírodnost bude ještě furt jako držet a vracet, takže takhle optimisticky bych ještě to ukončil. Já jsem nevrátil, já jsem člověk. Přemýšlím, jak navázat, aby to neznělo úplně neoriginálně, takže kopíruju všechny předřečníky, protože já jsem taky chtěl zkoušet optimisticky. Mně totiž přijde, že toho, jak jsme dnešní večer debatu vedli, vlastně nevyplynula ta jedna věc, která se v téhle věc, v tomhle tématu stála za posledních 10 let víc než cokoliv jiného. To, že česká společnost začala mluvit o tom. Česká společnost začala mimochodem taky mluvit o vodě v krajině. To jsou témata, která přišly před 15 lety. Nebyly problémy, které bychom nějak měli potřebu řešit. Zatímco dneska je to součástí společenské diskuze, to věc, o které debatuje nikoliv jenom společnost potrvalý udržitelný život, ale i oficiální diskuze, je to věc, která se jako společnost začínáme vést seriózní rozpravu. Koho by ještě před 10 lety napadlo, že ministerstvo zemědělství zřídí oddělení ochrany půdy? Už jen tahle samotná věc je v podstatě pokud to, že jeho šéf nedorazí na naši podvečerní sedávku, jediná věc. Ale už jenom to, že ta instituce vznikla, je něco, co bychom si před 10 lety se toho dovedli představit. My sice hořekujeme nad tím, jaké chyby jsme udělali v bioplynových stanicích, ale dlužno poznamenat, že stát už přestal podporovat úplně ty kukuřičné bioplynové stanice. Dneska novou podporu, nové projekty mohou dostat pouze v případě, že jdou na Kejdu, anebo na komunální odpad. Stát začal postupně krok po kroku zpřísňovat pravidla, která zemědělci musí platit, musí plnit k tomu, aby mohli dostat zemědělské dotace. Když máme obrovské rezervy, ta cesta, kterou musíme ujít, je ještě hodně dlouhá, ale začali jsme po ní pomalu vykračovat a pomalu jsme ten problém začali krůček po krůčku zažít. To si myslím, že je docela optimistický výsledek pro začátek. Tak já teda řeknu poslední slovo. Jednak bych znova poděkoval panelistům, že přišli a zároveň bych je optimisticky požádal, že pokud budou mít chuť a náladu, tak kromě toho, že předají tamhle Jirkovi nebo pošlou ty své prezentace, kteří byli, to jsou tady, tak, nebo dají souhlas, tak bych je možná požádal, kdyby k těm mým poznámkám nebo otázkám napsali nějakých pár vět jako shrnutí z tohoto panelu, protože každý na to bude mít určitě svůj náhled a bylo by docela cenné, tak jak to říkala kolegyně tady ze Stužky, to vlastně nějakým způsobem združit a vygenerovat z toho nějaký dokument, který by mohl být poslán dál. A nicméně, i přesto, že jsme všichni skončili optimisticky, já bych ten optimismus přetavil do rčení, který se traduje u nás v rodině, že zadarmo jim to nedáme. A musíme být vdělí, protože odboj neskončil. Takže já vám všem děkuji za účast a těším se, že se setkáme na dalším další. No, ještě bude pohádka, tak pohádka je úplně po mém konci. Díky moc. Já bych právě rád, aby to bylo už jenom jako appendix, už to není součást té diskuse, protože je to do značné míry moje, ale dodám informovaná interpretace ideálostí. No. Takže my jsme v roce 2006, já jsem byl jedním z autorů, navrhli směrnici o ochraně půdy a celou politiku ochrany půdy Evropské unie, takže mám k tomu velmi niterný a velmi osobní vztah. A před 2,5 lety ta poslední komise Junckerová ten návrh směrnice stáhla a zrušila, protože od roku 2006 do roku 2014 se jí nepodařilo prosadit, protože ji neodhlasovali členské státy. A teď vám řeknu tu story. V tom hlasování evropském funguje něco jako blokační menšina. To znamená, když je určitý počet reprezentovaný určitým počtem obyvatel proti zemí, je to zhruba, když jsou v tom velký země, tak je to 6 zemí, tak se ta věc nesmí schválit, aby se nepřeválcovala prostě menšina. A u té půdní směrnice je to obrázek sobectví, pohodlnosti a já nevím čeho ještě dalšího.
Představte si, že hned po asi roce a půl projednávání té směrnice jsme z 27 zemí měli 22 pro. A těch 5 zemí, které byly proti, nicméně to byly ty země, které měly velký počet obyvatel v součtu, takže vytvořili tu blokační menšinu. A ty země, a já je s oblibou jmenuju, protože myslím, že to je na místě, byly Německo, Nizozemí, Velká Británie, Francie a Rakousko. A teď vám řeknu tu story. My jsme říkali, stačí nám zlomit kohokoliv z nich a ta směrnice bude schválena. Začali jsme logicky, to tady zaznělo, že jo, Rakouskem. Jenomže přišli jsme na to, že prapůvod celého problému je v Bavorsku. A teď to říkám nadlehčeně, ale rakouští zemědělci nikdy nepůjdou proti bavorským zemědělcům. To je prostě daný fakt. To znamená, Rakušáci hleděli na to, co udělá Německo a řekli nám, když Němci budou aspoň jako vy neutrální a ne proti, tak jako vám pro tuto ruku zvedeme. Protože Rakousko jsme odepsali rovnou, protože nám to bylo jasné. Tak jsme zkusili Německo. A tady opravdu chci říct, že to je paradox všech paradoxů, že návrh směrnice o půdě byl vypracován proto, že kdysi ministryně životního prostředí Angela Merkelová, toho času premiérka, dala k tomuto podnět a poput, aby komise konečně něco s tou půdou udělala. Takže my se to udělali, předložili a potom nám to paní Merkelová jakožto kancléřka prostě zarazila. A to z toho důvodu, že se postavili proti bavorští zemědělci. A to nechci je nijak, prosím vás, pěkně snižovat. To jsou jedni z lidí, kteří v Evropě možná vědí nejlíp a nejsprávněji, jak hospodařit na půdě. Já tohle vůbec jakoby nespochybnil. Bohužel tam nastal ten efekt, že oni řekli, co nám bude nějaký bruselský úředník povídat, jak máme hospodařit na naší půdě. A nedokázali dohlednout, protože ta směrnice je o tom, aby to všechno dobré, co dělají oni, začali dělat taky v Řecku, v Itálii, na Sicílii, ve Španělsku, v Andaluzii a tak dále. A oni se prostě přes toto nepřenesli. A v rámci CDU-CSU tam byla jasná podmínka z Bavorska Merkelové, jestli chceš, jako aby jsme tě dále podpořili jako premiérku, tak to prostě nepodpoříš. Takže ona to zazdila. Takže jsme se vrtli na Francii. Ve Francii tenkrát vládnul v tandemu s Merkelovou, že pan Sarkozy. A pan Sarkozy měl takovýhle problém. Byla tenkrát krize, nevím, jestli to pamatujete, ale byla krize ve vývozu malých osobních automobilů. Jediný, kdo byl v plusu, byla Škodovka, by the way, všechny ostatní automobilky byly v minusu a hledali prostě, jak teda zvýšit odbyt. A Francouzi se snažili umístit auta na německý trh a Němci jim to nechtěli dovolit. Jo? Na Češ Sarkozy telefonoval Mark Merkelové, tak mám to myslím, že se spolehlivých zdrojů, ale nechci citovat. A odpověď byla jednoduchá. Mohli bychom o tom uvažovat, milej Nikolasi, ovšem za podmínky, že v žádném případě nepodpoříte půdní směrnici. Takže skutečně se stalo to, že na všech ministerstvech zemědělství, regionálního rozvoje, životního prostředí a tak dále, celé francouzské vlády, byli všichni pro, ale veto přišlo od prezidenta, který je tam teda jakoby nejvyšší, takže kvůli tomu se to nesmělo schválit. Takže nám zbylo Nizozemí a Spojené království. V Nizozemí demokracie, v Nizozemí byl na vzestupu jeden blondětý pán a ten přišel se stejnou tezí jako teda bavorští ti, že co nám budou úředníci z Bruselu diktovat, co máme dělat. A aby ho umlčeli, tak prostě přijal parlament rezoluci, že nesmí nizozemská vláda akceptovat tuto směrnici. Takže ta vláda byla vesměs, tam je Wageningen, univerzita, další, to jsou všechno velmi kovaný, ty pracovali na ty směrnici, všichni byli pro, ale dostali z parlamentu příkaz, přesto nejede vlak, protože prostě se tam respektuje rozhodnutí parlamentu, takže za racha nejde to. Poslední šance, Velká Británie. Tak do Velké Británie jsme přišli a tam stále říkali, no možná mi to nějak šlo, a zkuste ještě tohle jako umazat a tohle odstřihnout a tohle tam nedávejte. Tak jsme se snažili všemi silami a nakonec to dopadlo na tom, že ve Velké Británii je součástí ty směrnice bylo, že se musí jaký zmapovat, jak jsou půdy zatížené, kde jsou jaké jako rezidua, chemikálie a tak dále.
Je to strašně drahá věc, takže se nedalo předepsat zemím, že to musí oni zaplatit, jako a zmapovat, protože to by bylo zbouření a nikdo by to neudělal. Tak jsme to vymysleli tak, že jsme řekli, nebudeme to nikoho nutit dělat, jenom budeme nutit země, aby zřídili obecný registr. A kdykoliv, kdokoliv tu analýzu bude dělat pro jakýkoliv jiný důvod, bude jenom povinen ten stát ty data schraňovat, tak se to postupně naakumuluje a ty informace se tam dostanou. A kdo si bude chtít připlatit, že si něco otestuje, to je jeho věc, ale v podstatě šlo jenom o to sbírat to, co se aspoň dělá. No, jenomže jestli to víte nebo ne, nevím, v Británii funguje něco, čemu se říká buyer's beware. To znamená, když kupujete půdu, tak vlastník vám není povinen o té půdě nic dělit a je to prostě zájem toho kupujícího, aby si ty data zjistil. A kdyby existoval veřejný registr, kde by bylo napsáno, jak jsou ty půdy kontaminovány, tak velká část velmi lukrativních pozemků by dramaticky ztratila na ceně a tam byly obrovský finanční tlaky na to, že se to nedá přijmout právě z tohohle důvodu, aby se lidi nedozvěděli, jak je ta půda špatná. A tohle kolečko já jsem osobně absolvoval 4x s různýma variantama a nepodařilo se ho prolomit. Takže vidíte, že vlastně jako buď to sobectví, že my už to máme, tak co se budeme starat o ostatní, nebo co nám bude někdo diktovat, jak to máme dělat, nebo přišli bychom o prachy, takže radši jak to lidi neví, prostě žádné, nebo prodej aut, ani jeden z těch důvodů vlastně není o půdě. Ale díky tomu nemáme Evropskou půdní směrnici a proto já jsem skeptický k těm iniciativám, který znovu jenom u těch, kteří vědí, že to je problém a mají ten zájem to tlačit, ale těch bylo dost, těch bylo 22 zemí plus v každé té zemi, která byla proti mnoho institucí, ale podle mě přes tyhle ty zájmy, které jsou prostě nad tím a jsou úplně vedle, se těžko jen tak dostaneme. Dokud nebude většinová populace volit lidi také podle toho, jaký mají vztah v půdě, když teda vrátím k tomu tématu, tak to takhle bude fungovat dál, bohužel. Protože